vás u další výzvy Centra Don Bosco. Taky vás štve ta karanténa a omezený pohyb? Mě totiž jo. Často nevím, co mám dělat. Máte taky takový problém? Pokud ano, mám pro vás jeden nápad na aktivitu, kterou byste si mohli zprostřed dnešní odpoledne. Dneska budeme tvářit totiž tyhle z ty žabky. A vaším úkolem, tedy vaší dnešní výzvou, bude vytvořit co největší a zároveň co nejmenší žabku. S vašimi výtvory se s náma můžete podělit na facebookových stránkách. Odkaz na ně uvidíte na konci videa. Pokud vytvoříte výstělem těch žabek, můžete je dát svým blízkým. Udělá jim to určitě radost. A radost je to, co v téhle těžké době určitě potřebujeme. Tak, a nyní se vrhneme na ty žabky. Nyní si ukážeme, jak se žabky vyrábějí. Budeme k tomu potřebovat list papíru. Já mám velikost A4. Pokud budete chtít mít žabky jiných velikostí, musíte si vzít nůžky a papír si zmenšit. Jediný pravidlo je, že vždycky musíte mít obdélník. Začneme tím, že si už vezmeme jeden roh papíru a přeložíme ho na druhou stranu. Snažíme se, aby to bylo co nejrovnější, nejpřesnější, ale pokud se nám to nepodaří úplně přesně, nic se neděje. To samé uděláme u druhého rohu. Tím, že to takhle překládáme, tak nám tam vznikne křížek. Tak. Teďko jediné, co musíme vzít, vezmeme si ten obdélník tak, abychom měli ruce u těch větších stran a snažíme se je dát k sobě. Potom vezmeme tu kratší hranu a uděláme z toho takovýhle trojúhelník. Opět to přimáčkneme a máme vytvořenou hlavičku. Tak, nyní budeme vytvářet nožičky. Vezmeme si ten trojúhelník vzniklý a přeložíme ho. Máme jednu nohu. To samé uděláme na druhé straně, uděláme druhou nohu. Tak, teď máme už vytvořený přední nohy. Tak, nyní vytvoříme zadní část. To takhle přehneme. Na druhé straně to uděláme to samé. A tím vytváříme žabky zadní nohy. Tak. Teďko nejdíní, co už nám zbývá, je, že to přiložíme dopředu. Co nejvíc k těm nožkám. A znovu to otočíme zpátky. A tím vytvoříme zadní nohy. Jediné, co nám zbývá, žabku vybarvit, udělat jí očička a celkově si ji vydekorovat tak, jak budeme chtít. Zábavná část na tom je, že nám žabky poskakujou. Ty větší nám poskakují míň a ty menší nám poskakují víc. Můžete si u toho zažít různé zábavy. A to je všechno. Takhle vytvoříte dané žabky.